Tak, zdravíčko dámy a pánové, vítám vás z tohohle pohledu, který asi nevidíte krom streamu moc často. A chtěl bych se dneska pobavit, protože tohle není záznam z Twitche, tohle video točím teď, čistě tady, prostě u sebe doma a chtěl bych se pobavit o tom, proč už ty streamy jsou takový bez nálady, že nejsou tolik často a takhle a takhle. No, nemám to vůbec sepsaný, jedu to čistě z mojí hlavy, co mě napadne, to vám řeknu, proč to takhle je a tak. Takže, poslední dobou, když tak se omlouvám, že nebudu koukat do webky, to mi když tak promiňte, já, protože mám webku a potom a webku mám, že jo, na monitoru, takže čumím spíš na sebe v tom záznamu, za což se omlouvám. Tak, první věc je ta, že ty streamy jsou takový bez nálady. A chtěl bych vám říct, proč, co mě k tomu vede. A takhle. Takže prosím, dokoukejte tohle video do konce, doufám, že mě pochopíte a budete mě nějak hejtit nebo takhle. Ale vy mě určitě nehejtíte. No dobře. Tak, první věc je ta, že zapnu stream. Vždycky třeba dělal jsem streamy každý den, nebo snažil jsem se dělat streamy každý den až na poslední dobu, teď mi to nějak nešlo skrz to, o čem vám řeknu. Takže snažil jsem se dělat streamy každý den, nebo dělal jsem streamy každý den, když si to bavím takhle, a šlo o to, že mám vždycky předinstalovaných víc her. Třeba teď mám nainstalovaných 10 her, co mám v plánu si projít a zastreamovat. Ale to je v pohodě samozřejmě, o to nejde, že by mi to bralo místo na disku nebo takhle. Ale jde o to, že vždycky před streamem, nebo než tu hru jdu hrát, tak si vlastně na YouTube dávám plný průchod tou hrou, jak ta hra je cca dlouhá, a abych viděl ten gameplay, jestli mě to bude bavit nebo ne. Takže jde o to, že třeba když mám v plánu, tak nějaká hra mě prostě baví, v tom ten problém není. Nějaká hra mě baví, tu si úplně v klidu projdeme, i když třeba chytnu nervy v nějaký těžší části, ale i tak si ji v klidu projdem. Pokud je kratší, klidně i na ten jeden zátah, protože mě to baví. A takhle to mám třeba jedna, dvě hry. Další věc je ta, že potom chci streamovat už potom, co dohrajem nějakou tu hru, tak chci streamovat jinou. A tam mě právě baví ze záznamu na YouTube, ale už je horší to, že když ji hraju, tak dám prvních 10 minut, kde normálně i takhle mluvím, prostě na streamu, ale po cca třeba 10 až půl hodině, nebo třeba do té hočky, tak mě u té hry totálně přejde nálada, najednou jsem bez nálady. Vztekám se u té hry, jsem hrozně toxický. A vůbec mi ta hra nebaví. Tím pádem třeba hodně dělám to, že tu hru potom si zkouknem vlastně ten konec na YouTube. A tím budu brát tu hru jako dohranou. Což pro lidi, co mě sledujou, samozřejmě, tak tohle je úplně hnusná věc, díky který mě nejspíš i přestanou sledovat, protože jsem prostě toxický, nervní, nadávám tam na všechno a na všechny, i když by mě třeba ta hra bavila, ale samozřejmě další věc je ta, že moje sprostý vyjadřování k tomuhle prostě patří, ale tohle zachází až za nějaký hranice, kde prostě fakt už jako
mluvím jenom sprostý slova, nebo vůbec nemluvím. A prostě přestane ta hra mě takhle bavit. Což prostě nikdo za to nemůže. Třeba hodně lidí to má taky, že na YouTube je to baví a když si to máš zahrát sami, tak je to nebaví, dobře, ale já jsem tady od toho, abych tu hru prošel od začátku až do konce, zahrál jí celou a pobavil se s chatem. A další věc, co bych jakoby chtěl říct, tak je to, že netajím se tak, ale jsem prostě introvert, jsem melancholický introvert, prostě všechno v sobě dusím, až do té, a došlo to až do té fáze, kdy samozřejmě jsem, bohužel je to těžký pro někoho, někdo tím trpí taky, a to jsou deprese. Deprese není špatná nálada. Nebo depka, že jo. Deprese a depka není to samý. Depka je jakoby špatná nálada jenom na nějakou určitou dobu. A lidi si myslí, že deprese a depka je úplně to samý, ale není to tak. Hodně lidí mi řeklo, z mých kamarádů, co se třeba v tom nevyznají, nebo takhle nemají s tím nějak zkušenosti ve svém blízkém okolí, tak řekli, tyjo, tak když máš depresi, tak dělej něco, co tě baví, co tě naplňuje, tyjo. Pojď ven se psem, nebo já nevím, jít třeba s kamarádama ven a prostě smějte se, nebo prostě dělej něco zábavného, co tě baví, nebo takhle. Ale to není deprese. Prostě depresi tímhle nezlepšíte. Tímhle zlepší to možná tak depku, která je krátkodobá. Deprese je normálně braná jako nemoc. Samozřejmě na to, kdyby to někoho zajímalo, což nevím. Prostě dneska se jenom chci bavit tak celkově, proč ty streamy už jsou takový bez nálady. Tak kdyby se někdo ptal, že bereš na to nějaký prášky, tak jo, beru, mám SOS, takový, kdyby mi bylo fakt na píču, tak si vemu prášek a jsem libovej, jsem jak zkouřenej. Ale tak no, ale jako everyday nic neberu, díky bohu, to si bych ani nechtěl. No takže tolik k tomu, někdy prostě, jak je člověk introvertní, extroverti tohle nemají, extroverti, co jsem viděl, tak depresí trpí více introverti než extroverti. Je to z toho důvodu, že ten člověk je samozřejmě do sebe uzavřený, nebaví se s lidma, většinou ten člověk je sám o samotě, takhle, vole, jak můžete vidět, vole, hezky, vole, ve svém pokojíčku. Takže tak, prostě sám samotinkej. Takže tak. A jo. No, co k tomu říct ještě? Co k tomu říct? Jo, ještě jedno téma by mě asi napadlo, možná mě teď témat napadne ještě víc, jak budu mluvit, ale to nevadí. Další téma je ta, nebo další téma je to, že jsem se chtěl totálně vykašlat už na streamy, totálně na YouTube, občas nahrát třeba nějaký video, nějaký talk video třeba, nebo nějaký technický video, což mám i v plánu, ale teď nevím, jak na tom budu. Časově jako ten čas je, spíš ale náladově, to už je právě to horší, skrz právě tu toxicitu, depresi a takhle. Tak je to, že hrozně jsem koukal hodně na YouTube, radil jsem se třeba i se Spacemanem na Twitchi, takže tímhle ho zdravím, ale nejspíš to asi neuvidí. A to je to, že jsem vlastně hrozně dlouho řešil ideální vlastně nějak, ne setup, ale nastavení OBSka, aby ten stream byl
pěkný, aby to vypadalo hezky, overlaye, grafiku a takhle, nastavení samozřejmě tady webky, která furt není úplně ideální, jak bych si ji představoval. A takhle, a dávám do toho hlavně hrozně moc svýho času. A o to právě jde. Vy do streamu dáváte hrozně moc svýho volného času, který můžete trávit třeba s kamarádama, s přítelkyní, se svojí rodinou, nebo můžete jít někam na procházku sami se psem, projet se třeba autem, záleží co kdo má rád, že jo? Tak jde o to, že vy do toho dáváte hrozně svýho času a úsilí a nejde tolik ani o fyzický vyčerpání u toho streamu, ale spíš o to psychický. Což je, že jo, ten další problém, skrz to, jak jsem toxický a skrz to, jak trpím depresem, ale že to není úplně ideální. Je ten problém, že prostě to psychické zatížení je hrozně velký. Řeknu, já streamu třeba cca 2 hodinky denně, nebo streamoval jsem, nevím, kdy teď bude další stream. Už zase 2 dny jsem nestreamoval, no 3, kdo ví. Takže to napětí je na tu psychiku hrozně velký. Jde o to, že vy streamujete 2 hodiny, třeba dáváte do toho hrozný úsilí, snažíte se bavit lidi a vesměs jakoby nikdo na ten stream nepřijde. Vy se hrozně děláte s grafikou, s overlayema. Nastavoval jsem hlavně tady mikrofon, aby vlastně zněl dobře, aby když nemluvím, tak v pozadí nebyl šum nebo tolik zvuk klávesnice, a když třeba promluvím a přitom hraju, tak ta hra se stiší, a když zase nemluvím, tak se zvýší hlasitost a takhle. A tak jde o to, že mluvíte vlastně třeba přibližně 2 hodinky do obrazovky. Mluvíte si vlastně pro sebe a na ten stream nikdo nepřijde. Jediný, kdo vlastně na můj stream přišel nebo chodí, tak je můj kamarád. Tím ho zdravím, určitě ví, kdo to je. Tím ho zdravím. Je to super člověk. Kecá tam, píše tam do chatu aspoň. Takže aspoň mám na co odpovídat. Další věc je ta, že tam přišel ještě jeden borec. Ten tam byl snad jednou, i když mi dal follow. A potom mi tam přišel nějaký borec, který mi tam chtěl vlastně darovat boty, takže prostě boty, abyste měli větší sledovanost. Ale o to nejde. No. Moje věc je ta, že prostě fakt se snažím, hrozně moc se snažím, i když to asi občas nevypadá. Snažím se, aby ty streamy byly kvalitní. Snažím se na nich mluvit, i když jsem někdy hodně jako mimo, protože vlastně je to docela dost těžký na tu psychiku mluvit vlastně takhle 2, 3, 4 hodinky jenom sám pro sebe do monitoru. Někdy si to zkuste, to prostě tyjo, mluvte 4 hodiny sami doma, tak si myslíte, že normálně se zblázníte. Takže tak, asi mě napadá ještě jedna věc, ne úplně milá, spíš taková nemilá, nad čím jsem přemýšlel, a to je to, že jsem měl i chvílema myšlení na to, že bych samozřejmě smazal Twitch, úplně se na to vykašlal, smazal bych OBSku, a prostě se vypařil, zmizel, prostě takhle z té streamerské a herní scény. Ale to, když jsem psal kamarádovi, tomu, co chodí na ty streamy, ještě jednou tě zdravím, určitě víš, kdo jsi. Tak mi říkal, že ne, ať pokračuju, že to třeba jednou bouchne, takže mě takhle do toho přemluvil, takže jsem v tom zůstal, ale někdy mám takovej pocit, jak kdybych vyhořel z toho už. Že občas fakt je taková ta nálada, že
třeba ráno vstanu, řeknu si jo, tyjo, tak odpoledne půjdu na chvíli ven a třeba večer od 7 dám stream, třeba do 10 a budem tam hrát třeba nějakou hru a bude to úplně pecka, užijem si to. Potom přijdu domů a už jako během dne ta nálada pomalu na ten stream jako uniká. Přijdu domů a nálada na stream se úplně rozplyne. Takže jsem přemýšlel, že bych prostě smazal Twitch, YouTube a nechal si samozřejmě jenom Instagram s Facebookem, kde mě můžete kontaktovat, kdyby vás něco zajímalo, co se streamu týče nebo dalších věcí. Takže tak, ale neudělal jsem to a asi to nejspíš ani neudělám. Prostě spíš bych si dal asi nějakou pauzu, když už delší, kdybych prostě nestreamoval, protože já mám vždycky takový období, že nestreamuju třeba půl roku, anebo nenatáčím půl roku a potom najednou prostě ze dne na den si říkám, tak jo, tyjo, tak já udělám, tyjo, nový video nebo nový stream a najednou mě to zase chytne. Ale takhle to mám třeba čtvrt až půl roku a potom už to zase upadá, takže do toho než si dám zase pauzu. Ja. Takže tak, no. No, už mě asi víc z toho nenapadá. Kdyby mě ještě něco napadlo, tak můžu samozřejmě udělat i jiný video, to by nebyl problém. Takže pokud chcete, nevím, kdy samozřejmě budu online, takže v popisku videa máte odkaz na Twitch, po případě Instagram, po případě můj Facebook profil. Můžete mi na Instagramu nebo na Facebooku napsat, tam vám klidně odpovím, nemám problém. Na Twitchi můžete dát follow a až budu streamovat, tak o tom budete vědět. Chtěl bych se omluvit všem, co chodí na streamy a jsem takhle bez nálady, na ně toxický, hnusný. Prostě je toho na tu psychiku hodně a když se těch věcí nakupí, tak už to je hodně špatný, ale o tom třeba někdy jindy, to už jsou potom ještě horší myšlenky, ale to fakt asi proberem když tak v jiném videu, pokud byste měli zájem, takže mi dejte vědět do komentů, nebo mi prostě napište na nějakou tu síť. A tohle je všechno, co bych vám k tomu chtěl říct, takže díky moc, že jste schlídli tohle skoro 20-minutový video, ani nechápu, že takhle dlouho točím. A jo, mějte se rádi, uživejte si života. Běžte ven radši, než sedět furt u kompu. Taky se snažím chodit ven a je to jako, je to lepší vypadnout a nebejt furt doma. Takže tak, omlouvám se fakt všem za svoji toxicitu, za to, že nemám žádnou náladu, že málo na těch streamech mluvím, ale vážně zkuste si to takhle doma, zkuste si mluvit třeba jenom 10 minut, zkuste si prostě, anebo ne, zkuste si třeba půl hodiny mluvit do monitoru. To nedáte prostě. A tohle si vemte, že streameři dělají třeba 2 a víc hodin denně. Tak jo, hele, tohle fakt bude už ode mě všechno. Nechci zdržovat, nebo takhle. A snad brzo se uvidíme u nějakého streamu. Díky moc za zhlídnutí a uvidíme se zase někdy. Tak jo, mějte se hezky a čau.